Ahoj Švijáku, máme pro tebe mega výzvu. To máš recht, brácho, protože společně chceme spojit síly s naší komunitou Švijáku a zaskákat 1 miliardu přeskoků za celý rok. A víš co, každý skok se počítá, ať už skáčeš venku, doma, v lese, na Marsu, já nevím, kde všude můžeš skákat, prostě kdekoliv, tak každý skok se počítá k našemu společnému cíli. Na portálu můžeš sledovat, jaký je aktuální stav přeskoku a taky můžeš sledovat top 20 Švijáků za různá časová období. Kdo ví, třeba zrovna ty budeš v čele. V čele, chápeš, ne? Ale to není vše. Můžu to říct teda? Zapisováním přeskoku se totiž budeš motivovat k pravidelnému tréninku. Určitě tím zlepšíš kondici, nařacháš tělo. A i my dva poctivě zapisujeme přeskoky. Sypiš? A neboj se, pokud jsi začátečník, tak tady v portále najdeš několik tutoriálů na triky a tréninky, které tě dostanou do formy. A všichni jsme tady od toho, abychom si navzájem pomáhali a podporovali se. Tak co na to říkáš? Jdeš do toho s námi? Tady se nemusíš registrovat, stačí zapisovat přeskoky. A tím se staneš součástí něčeho většího. Tak co, dáme to? Tak co? Dáme to? Dáme to? Dáme? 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 Dáme?